Dobrý den, vítám vás u speciálního podcastu, který je věnován aktuálním tématům z české ekonomiky. Konkrétně se jedná o vývoj hrubého domácího produktu za první kvartál roku 2024 a také aktuální čísla týkající se inflace. Na konci května vyšla revize hrubého domácího produktu a jeho vývoje za první kvartál tohoto roku. Český statistický úřad vykázal za tento první, za první čtvrtletí meziroční růst žádná celá dva. Původně v tom odhadu bylo žádná celá čtyři. Takže došlo ke snížení, k korekci směrem dolů je to katastrofa a to i vzhledem k číslům za rok 2023 je patrné, že ekonomika stagnuje a že jí chybí zásadní růstový impuls. Co se týče rozboru tohohle meziročního růstu, meziroční znamená, že srovnáváme první kvartál 2024 a první kvartál 2023, tak pozitivně zapůsobily výdaje na konečnou spotřebu domácností, které v těch předchozích obdobích byly velmi, velmi snížené kvůli rekordním propadům reálné mzdy a také výdaje na konečnou spotřebu vládních institucí plus teda zahraniční poptávka. Nicméně to, co velmi silně oslabilo nějaké ty slabší pozitivní impulzy, byla tvorba hrubého kapitálu, tedy soukromé investice firm. Nyní divu, firmy hodnotí svoji situaci negativně. Připomenu, že na argumentu průběžně informujeme o důvěře, o indikátorech důvěry, jak mezi spotřebiteli, tak mezi podnikateli ty poslední údaje ukazují pokles u obou kategorií a také je stále dosti nízký tzv. index nákupních manažerů, který je pod tou kritickou hodnotou 50. Podívejme se ještě podrobně na sektorový pohled. Který nám ukáže hrubá přidaná hodnota v ekonomice? Ta meziročně také klesla, což samozřejmě jde ruku v ruce právě s tím jsou stagnací, HDP, meziroční vývoj hrubé přidané hodnoty minus žádná celá sedm s tím, že významnější pokles si vykázal hlavně průmysl, no, to, to je ten hlavní problém, to znamená pokles o 1,5% a pak stavebnictví pokles o 4%. Doplním vývoj za březen, Průmyslová aktivita za březen meziroční pokles minus 2,7, stavební produkce meziroční pokles minus 8,3. Tak pokud tahle čísla vidíte a vnímáte, tak se samozřejmě potom nemůžeme té dlouhodobé stagnaci v české ekonomice divit. Pojďme se ještě podívat na inflaci a pak na nějaké trošku mezinárodní srovnání. Inflace za duben, měřená indexem CPI, tedy indexem spotřebitelských cen, tak v tom meziročním vyjádření, takže zase duben 2024 k dubnu 2023, překvapila negativně, dejně. Mě nepřekvapila, protože já jsem čekala, že ta inflace za rok 2024 bude vyšší, a to je podstatně vyšší, než jsou optimistické prognózy, zejména ČNB. Dosáhla úrovně 2,9, což je vlastně na hranici inflačního cíle České národní banky. Připomenu, že inflační cíl ČNB jsou 2% plus minus 1% bod. Dominantně ten nárůst mají na svědomí ceny potravin, a to přesto, že index cen zemědělských výrobců výrazně klesá. A výrazně klesá už 12 měsíců v řadě. Tady se děje něco divného, že? To znamená, ty ceny. Vstupů u zemědělců klesají, ale ceny potravin, které kupujeme my, spotřebitelé, naopak rostou. Doplním ještě jeden cenový index, který máme nově k dispozici, opravdu čerstvě, takzvaný deflátor HDP, což je vlastně nejkomplexnější cenový index, který se vykazuje za čtvrtletí a potom za celý rok. Tak za první čtvrtletí roku 2024 dosáhl hodnoty 3,7, takže vidíme, že ta inflační dynamika. Té české ekonomice prostě je přítomná. Z hlediska mezinárodní situace, pojďme se podívat do Německa a do eurozóny. Předběžný odhad máme za květen inflaci v eurozóně je okolo 2,6, ale to je skutečně jenom předběžný odhad. Za březen a duben máme potvrzená čísla inflace 2,4%. Co se týče růstu, tak možná jste i zaznamenali, že Německo si tady v tomhle ohledu vede velmi, velmi špatně. mezi Mezičtvrtletně 0,2, to bylo téměř přivítáno s jasotem, což je teda hodně smutný. A eurozóna 0,4 mezičtvrtletně, Německo meziročně minus 0,2. Takže když to shrnu, tak u nás plus 0,2, Německo minus 0,2. Což je v podobném koridoru a ukazuje to na velmi, velmi neblahý ekonomický vývoj. Co bych ještě zmínila, je v tom českém prostředí rozpor s prognózami. Samozřejmě řada institucí dělá prognózy, zmíním alespoň dvě a to je Ministerstvo financí a Česká národní banka. Ministerstvo financí i Česká národní banka teď očekávají stejný růst ekonomiky pro tento rok 1,4. Česká národní banka teď ten růst upravila směrem nahoru, což teda nechápu, <laughs> proč teď se takový udělala. Jestliže je za první kvartál 0,2, tak si představte, jak máte za celý rok udělat 1,4 a kde se jako to zrychlení, velmi dramatické zrychlení samozřejmě, kde by se prostě v té ekonomice mělo vzít, jaký bude ten růstový impuls. Ať koukám, jak koukám, já ho tady nikdy nevidím a nemám pocit, že by ani vláda vůbec byla schopná vnímat, jak závažná ta situace je. Připomenu, že i rozpočet je postaven na mnohem vyšším odhadu růstu, to znamená, ministerstvo financí ten rozpočet. Stavilo, myslím, na 2,6, teď má prognozu 1,4, která i tak je podle mého názoru vysoce pravděpodobná, tak už samozřejmě, když máme za sebou, za sebou plně květen, tak už nyní asi tušíme, že to nemusí dopadnout, dopadnout dobře, když máte příjmy postavené na růstu tohoto typu. Navíc obě dvě instituce předvídají i nízkou inflaci, pravda, podotýkám za celý rok. 2024. Ministerstvo financí má 2,7, činova má na konce 2,3, takže opravdu obě dvě instituce bych řekla, že jsou nadměrně, nadměrně optimistické. Nadměrně optimistické. Ehm. Samozřejmě, počkáme si na další údaje. Připomenu, že průměrná inflace za posledních 12 měsíců je 6,3 Základní shrnutí tohoto podcastu: Německu ani Eurozóně se nedaří, České republice se také nedaří, chybí růstový impuls, ekonomika stagnuje a je stále inflačně zatížena, nicméně prognózy ani ministerstva financí, ani ČNB tohle nereflektují a již nyní můžeme konstatovat, že státní rozpočet byl koncipován na nadměrně optimistických číslech, což samozřejmě bude mít pro tu ekonomiku následky. Celou situaci v české ekonomice, ale také v Německu, případně v eurozóně, v tom širším kontextu pro vás budeme dále sledovat. Tato situace je ve frapantním rozporu s tím, jak se vyvíjí samozřejmě azijské ekonomiky, Indie, Čína, ale Ruská federace nebo také Spojené státy. Evropská unie má zkrátka veliký, veliký problém. Tolik ode mne, budu se zase příště těsit těšit naslyšenou. Od mikrofonu se loučí Ilona Švihlíková.